Ahoj, vítám vás u dalšího týdne. Tento týden budeme řešit úlohy na tabulky a grafy. No a konkrétně tohle první video je na úlohy s tabulkami. Když je v úloze tabulka, tak většinou v té tabulce nějaké údaje chybí. A vaším úkolem je tu tabulku doplnit. Proto si najděte všechny souvislosti mezi sloupky a řádky. Najděte si všechny údaje, které vám napovídá zadání. Pak si můžete sestavit rovnici jednu nebo dvě a po případě použijte ještě aritmetický průměr. Jak se počítá aritmetický průměr, si ukážeme na příkladu, kde máme zadané známky a jejich počet. Nejdřív si vypočítáme, kolik bylo všech známek. Takže sečteme 6 plus 7 plus 4 plus 2 plus 1 a to je 20. Teď vynásobíme počet známek a danou známku a tyhle součiny sečteme. Teď si vezmeme oba výsledky 20 a 45 a vydělíme je. A vyjde 2,25 a to je aritmetický průměr všech známek. Teď si spolu vypočítáme několik příkladů z přijímacích zkoušek. Všechny rodiny z jižní a severní ulice uvedly, kolik chovají psů. Výsledky šetření jsou uvedeny v tabulce, některá pole tabulky nejsou vyplněna. Právě 3 psy chová v severní ulici 2krát víc rodin než v jižní ulici. Kolik rodin bydlí v severní ulici? Z informace, že 3 psy chová v severní ulici 2krát víc rodin než v jižní ulici. Počet rodin, které chovají 3 psy v jižní ulici, si označíme x a v severní je to 2krát tolik, takže to bude 2x. A pak ještě neznáme, kolik rodin chová jednoho psa v jižní ulici, to si označíme jako y. Tuto úlohu můžeme řešit dvěma způsoby. Nejdřív si ukážeme ten první pomocí soustavy rovnic. Pokud soustavu rovnic neznáte, nebo si ji nechcete opakovat, tak kousek videa přeskočte a podívejte se rovnou na řešení bez rovnic. Podíváme se na řešení s rovnicemi. Vyjdeme z toho, že když si čteme všechny údaje v tom prvním řádku, dostaneme počet rodin, které žijí v jižní ulici. Takže 33 plus y plus 5 plus x musí být 48. To je první rovnice. Pak vyjdeme z té informace o aritmetickém průměru. Víme, že aritmetický průměr se vypočítá tak, že vynásobíme počet psů krát počet rodin, které ten daný počet psů mají, vydělíme to počtem všech rodin a musí nám být aritmetický průměr. Takže to teď napíšeme 33 krát 0 plus y krát 1 plus 5 krát 2 plus x krát 3, to všechno lomeno 48 a musí se to rovnat 0,5. Dostali jsme dvě rovnice, ve kterých nám vystupují neznámé x a y a ty vyřešíme. Já si přepnu prázdnou stránku a obě rovnice si přepíšu. V prvním kroku si v obou rovnicích sečteme na každé straně, co jde. V první rovnici se zbavíme 38. Teď se v druhé rovnici zbavíme zlomku a celou rovnici vynásobíme 48. Upravíme. V druhé rovnici se ještě zbavíme desítky. První rovnice nám jde ve tvaru x plus y je 10 a druhá rovnice nám jde ve tvaru y plus 3x rovná se 14. Použijeme sčítací metodu a proto si v jedné rovnici změníme všechna znaménka, ideálně u y, aby po sečtení nám to y vypadlo. Takže první rovnici vynásobíme minus jedničkou a vyjde nám minus x minus y rovná se minus 10. Druhou rovnici opíšeme a obě rovnice sečteme. Takže nám vyjde, že 2x se rovná 4 a odtud x se rovná 2. Dosadíme zpátky za x dvojku do první rovnice, upravené, a vyjde nám, že 2 plus y je 10, takže y je 8. Teď se vrátíme k tabulce v zadání a doplníme tam čísla, která nám vyšla. X je 2,
2x je 4 a 8 je y. No a teď není nic jednoduššího, než sečíst ten druhý řádek a vyjde nám, že v Severní ulici bydlí 40 rodin, takže správně je za A. Teď si ukážeme, jak úlohu vyřešit, pokud nechcete řešit soustavu rovnic. Toto řešení spočívá v tom, že si budeme postupně všechny možnosti dosazovat do zadání. Takže v odpovědi za A víme, že v Severní ulici by mělo bydlet 40 rodin. Takže si dopočítáme všechny údaje do tabulky. Takže odečteme od 40 23, 12 a 1 a vyjde nám, že 3 psy chovají 4 rodiny. Víme, že v Jižní ulici chovají 3 psy poloviční počet rodin, takže tam bude 2. Ještě dopočítáme, kolik rodin chová v Jižní ulici jednoho psa. Takže 48 minus 33 minus 5 minus 2 vyjde nám, že je to 8. Ten výpočet, který to ověří, zda je to správně, je aritmetický průměr. Takže teď si spočítáme aritmetický průměr, kolik průměrně chovají rodiny v Jižní ulici psů. Takže 33 x 0 plus 8 x 1 plus 2 x 5 plus 3 x 2 lomeno 48. Když upravíme, tak nám to vyjde 24 lomeno 48, takže to je 0,5, takže to je správně. Že je tato odpověď správná, víme už z předchozího výpočtu. A teď si ukážeme, jak to vyjde, když dosadíme špatnou odpověď. Postup bude úplně stejný. Do tabulky dopíšeme, že v Severní ulici bydlí 46 rodin. Od 46 odečteme 23, 12 a 1 a vyjde nám, že 10 rodin v Severní ulici chová 3 psy, proto v Jižní je těch rodin jenom 5. A teď zase dopočítáme, kolik rodin chová jednoho psa, takže to odečteme. 48 minus 33 minus 5 minus 5 a vyjde nám, že jednoho psa v Jižní ulici chová 5 rodin. A zase údaj, který nám rozhodne o tom, jestli je tento typ správně, je ten aritmetický průměr. Takže dosadíme úplně stejně jak v předchozím kroku, ale tentokrát nám vyjde 30 lomeno 48, což určitě není polovina, takže tato odpověď je určitě špatná. Jinak byste výpočet prováděli u jiného zadání tak dlouho, až by vám vyšla některá odpověď správná. Tady jsme to měli ulehčené, že to byla první. Soutěže se zúčastnili 3 týmy. Jejich výkony hodnotilo 10 rozhodčích, každý rozhodčí přidělil každému týmu jedno ze 3 možných míst. Tým získal za každé první místo 4 body, za každé druhé místo 2 body a za každé třetí místo 1 bod. Zvítězil tým s nejvyšším počtem získaných bodů. Do tabulky se zapisují počty přidělených míst a celkové počty bodů. Tým A získal v soutěži jen o 3 body méně než vítězný tým. Postupně si zkusíme tabulku doplnit, abychom pak mohli odpovědět na otázky. Prvně si spočítáme, kolik bodů dostal tým A. Za první místo jsou 4 body, takže 3x4 to je 12. Za druhé místo jsou 2 body, takže 4x2 je 8. A za třetí místo je 1 bod, takže 3x1 je 3. Sečteme a vyjde nám, že tým A získal 23 bodů. Teď víme, že některý z týmů B nebo C musel být první a musel dostat o 3 body více, takže 26 bodů. Můžeme ještě doplnit sloupeček se 3 místy, protože víme, že oba dva týmy měly 3 třetí místa, takže dohromady do součtu 10 zbývá na tým B, že měl 4 třetí místa. Když bychom teďka sečetli všechny body týmu B, musí být poslední člen toho součtu 4. A kdybychom to stejné udělali s týmem C, musí být poslední číslo v tom součtu 3. A protože ale za body za první a druhé místo jsou vždy sudá čísla, protože násobíme 4 nebo 2, tak součet 3 sudých čísel u týmu B musí být sudé číslo. Ale naopak, u týmu C, když si čtu 2 sudá čísla a 1 liché, vyjde mě liché číslo. Proto tým C nemohl být první, nemohl získat 26 bodů. Takže odtud je jasné, že 26 bodů získal tým B a byl první. Všichni rozhodčí dali 40, 20 a 10 bodů, to je dohromady 70. Na tým C zůstalo 21 bodů. Takže máme doplněný poslední sloupeček. A zbývá nám vyplnit
počet prvních a druhých míst u týmu B a C. Já si část tabulky překreslím na prázdnou stránku a doplním si, co známe. Víme, že tým B na první a druhé místo zbývá jen 22 bodů a týmu C na první a druhá místa zbývá 18 bodů. Vím, že prvních míst musím rozdat 7 a druhých míst musím ještě udat 6. Vím, že tým B má získat ještě 6 míst a tým C má získat ještě 7 míst. No a teď vyjdu z toho, že si 7 rozdělím na součet různých čísel. Takže 7 můžu napsat, že to je 3 plus 4, nebo 2 plus 5, nebo 1 plus 6. A samozřejmě můžu prohodit i pořadí těch sčítanců. Takže první varianta, že tým C získal 4 první místa a 3 druhá místa. Potom na tým B zůstávají 3 první místa a 3 druhá místa. Když sečtu počet bodů pro tým B, dostanu 18, takže to neodpovídá 22, proto tato varianta správná není. Ještě prohodíme pořadí těch sčítanců, takže budeme mít variantu, že tým C získal 3 první místa a 4 druhá místa a tým B získal 4 první místa a 2 druhá místa. Když sečteme body týmu B, dostaneme 20, což zase neodpovídá 22. Teď zkusíme možnost, že tým C získal 5 prvních míst a 2 druhá místa. Pro tým B nám zůstanou 2 první místa a 4 druhá místa. Když sečteme body pro tým B, dostaneme 16, což zase neodpovídá 22, proto tato varianta není správná. No a další možnost, že prohodíme oba dva sčítance, takže tým C získal 2 první místa a 5 druhých míst. Tomu pro tým B odpovídá, že získal 5 prvních míst a 1 druhé místo. Když sečteme body, které by tým B získal, dostaneme 22. No a to odpovídá tomu, co potřebujeme. Ještě to zkontrolujeme tím, že sečteme body, které získal tým C. Takže tým C získal 18 bodů, což taky odpovídá, takže tato varianta je správně. Takže si ty čísla doplníme zpátky do tabulky v zadání. Já si tady tu tabulku ještě přepíšu, abychom mohli odpovídat na otázky. První otázka, kolik bodů získal tým A? Tak to je jednoduché, získal 23 bodů. Druhá otázka, kolik bodů získali dohromady týmy B a C, takže sečteme 26 a 21, to je 47. A kolik druhých míst získal tým B a získal 1 druhé místo. A na co si dát pozor? Zjistěte si souvislosti ve sloupcích a řádcích tabulky. Nezapomeňte v textu najít všechny údaje a pokud nebudete vědět, jak dál postupovat, tak zkuste dosadit nabízené výsledky. Skvělá práce, další video máš za sebou. Pokud ho sleduješ na YouTube, nezapomeň dát like, pokud se ti video líbilo, a sledovat můj kanál, aby ti neunikla další novinka. Pokud ale sleduješ na webu, tak si kousek níž, tam je pracovní sešit, vytiskni si ho a začni počítat, protože bez tréninku to nebude.